motivuje docela, se tady má to. Ročníku 37. SV Karlí Příbram, Jan Dohnal a Michal Ernst, Ford Focus VRC. Potlesk pro vítěze letošního ročníku SV Karlí Příbram. Po velkém souboji v poslední sekci pro své urvali vítězství s tímhle krásným VRCčkem. Poté, co se jim podařilo vyhrát v létě na rally Agroba
Bačejov, tak teďko i ve velkém mistráku na rally Příbram premiérové vítězství pro Honzu Dohnala a Michala Ernsta, jejich krásný Ford Focus RC v barvách hlavní generálního partnera rally Příbram SVK Electronic. Že krásně nám to tady ladí na cílové rampě, kompletně v barvách společnosti SVK Electronic a v barvách posádky Jan Dohnal a Michal Ernst. I s prčkem. Gratulace, váš potlesk patří celému týmu, který se nám tady shromáždil pod cílovou rampou. Honzu Dohnala, Michala Ernsta a tým SVK Electronic. A tady po 2 druhých místech na SVK Rally Příbram dokázali zvítězit v absolutním pořadí. Pure Oil Invel Czech National týmu. Tak a poháry od ředitele soutěže, pana inženýra Pavla Štípka, předsedy organizačního výboru Rally Příbram Petra Šefra. Tak, předsednictvo letošního ročníku SVK Rally Příbram gratuluje k hrdinskému výkonu, jak jsme tady slyšeli z úst Honzy Dohnala, Michala Ernsta, také gratulace od viceprezidenta Autoklubu České republiky, pana doktora Jana Šťovíčka. Tak, vítězné foto. A vítězných pár slov, nebo vítězných úplně ne, vítězných ve 3 je 4, no, dobrý Vašku. Tak hodně zklamanej. Ale trošku jo, ale vzhledem k tomu počasí jsme rádi, že jsme to sem... Statečný boj o vítězství až skoro do konce soutěže. Ti, kteří nám ukazují, že nejdou... Barvách Klokočka Škoda Czech National týmu přijíždějí Vojta Štajf a František Rajnoha. 3. příčka absolutního pořadí. Tak se to povedlo. My vám ty medaile přivezeme, jsme tak trochu slyšeli před startem a povedlo se. Vojta s Františkem vypadají velmi spokojeně. Není divu. Gratulace od Petra Šefra, od Pavla Štípka, z organizačního ředitele a z organizačního výboru SVK Rally Příbram a Vojta Štajf tady splnil ten závazek, který dal, jak sám říkal, svým mechanikům, že jim jednou za rok ty poháry doveze. A těch pohárů si kluci vysloužili samozřejmě hodně, jsou to i poháry za vítězství v třídě 2, takže to jsou velice cenné poháry, protože tahle třída bývá skvěle obsazená a vlastně v absolutním pořadí českého mistráku celosezónním to právě obsazují nejvyšší příčky vozy třídy 2. Takže to, že Vojta vyhrál třídu 2 na Rally Příbram s Františkem samozřejmě a s touhle Škodovinkou, tak to je, myslím, velice cenný úspěch. No, to vítězství v třídě 2 se tahali po celý víkend s Honzou Černým, takže je to hodně vydřený a zasloužený České republiky absolutním pořadí, ke kterému jim to 4. místo stačilo. No, protože Honzovi s Petrem se celá sezona povedla velmi pěkně. To přesednutí ze Škody Fabia S2000 do Škody Fabia R5 určitě bylo povedené. Honza s Petrem, myslím, že se tomu přesednutím tvářili dobře, příjemně, spokojeně, ale tady dneska, včera se úplně tak nadšeně netvářili. Čekáme na ještě gratulaci od pana inženýra Šťovíčka možná. Určitě to je důležitá věc. A potom Honza si rozmyslí určitě, co mi bude odpovídat na ty otázky, protože samozřejmě tušíš, Honzo, to, co se ti bude ptát, tak kde se to rozhodlo? Jan Černý a Petr Černohorský a jejich Škoda Fabia R5. No a ta písmenka a čísla R5 samozřejmě znamenají také to, že patří do třídy 2, stejně jako Vojta Štajf, takže jsou celkově také druzí v rámci 37. SVK Rally Příbram ve třídě 2. A v těch výsledkách se úplně vysoko prostě už nedalo vyšplhat. Byla to výměna kola, že jo, Petře? Jsme jeli po prázdném asi 3 kilometry a potom se to rozhodli vyměnit a dostali jsme 4 minuty. Musíte víc trénovat a mění to rychlejc. No dobře, no. A příští rok
Ale viděli jsme, že výsledky jste měli moc pěkné na jednotlivých RZách, tak... Vy jste teď ukončili svoji první sezonu v mistráku. 17, no a hned za nimi přijíždějí s 15, se 16. Marcel Tuček, Petr Dufek. Pan Zabloudil s Petrem Novákem, přivážejí tohle krásné auto, už snad všechny dětské nemoci, doufám, teď už konečně jsou doopravdy vychytány. Štěpán září, tak snad jo. Štěpáne, jak bylo? Jak bylo? Dobře, bylo. Příbramy, hezky, klouzalo to dneska, to nás baví. No. Ta třetí RZ, nebo druhá runda dneska, poslední runda celkově, tak ta nás bavila nejvíc. Klouzalo to hodně, viď? Jo, mě to baví, když to klouže. No, bokem a tak, no. Je pro to auto jako dělaný. Je, no, a on mě ještě honí, furt říká drž, já říkám proč, že tam je les, a on říká neboj se, to ubrzdíš a tak furt mi tam bereme rozhovory, no. Ubrzdil. No, většinou to tak vychází. Ale co ten přestup z těch vlastně historiků mezi do 13 soudobých aut? Dobrý nápad to byl? No, po technické stránce určitě, já jsem jakoby vnitřně úplně rád nejsem, protože jsem se... Na tom místě absolutně a třetí ve třídě 13. Za to jsou ty krásný poháry. Je ten pohár je trochu červený. To je dámský. Tak Báro, jak bylo? No bylo úžasně, až na ty problémy, jako co jsme měli včera, tak to bylo super. Vy jste měli problémy nějaký, že jste se až mezi historiky propadli? No, měli jsme problém, vypadl nám šroub v táhlech a neřadili jsme, no. Takže jsme dojížděli na trojku, ale dojeli jsme. A jinak se líbilo? Výborný, líbilo. Tak za rok znova. Já už jsem se bál, že přestup do vrchu nebo něco takového, že bude, ale nakonec rally je rally, ne? Jo, rally je rally. Vrchy jsou taky super, ale rally je rally. Tak se těšíme příště zás. Bára Holická, David Haumer. Tak, vítězné fotografie za třetí místo ve třídě 9 a vítězství v dámském poháru. Tak Stando, velké vítězství. Jak to bylo? Mistři kategorie 3 Petr Vejvoda a Stanislav Budil pro rok 2016. A teď je příležitost se fotografovat. Přímo bojovali, stejně jako na Bohemce, měli blízko k absolutnímu vítězství v historicích, ovšem druhé místo, to je také velká pecka a samozřejmě vítězství v kategorii 4 pro Honzu Freje a Petra Šlegla. Takže obrovské poháry za vítězství v kategorii, za druhé místo absolutně. Teďko už absolutní vítězství už je na dosah, chci to vidět příště. Honzo. Do kouta na Šumavě a do Gdyně za tenhle lví výkon pro Jana Freje a Petra Šlegla, kteří jsou jenom 4 vteřinky od absolutní. Jirkou Jirovcem a Jirkou Horákem. Ti byli vlastně, koukli na časy nejrychlejší, ale protože se nám někde zdrželi, tak ta penalizace srazila až na příčku třetí, ale já myslím, že nemusí smutnit, soutěž zvládli parádně. Auto možná trošku pozlovilo. Samozřejmě třída kategorie, druhá příčka v kategorii, první místo ve třídě, třetí příčka absolutně Jiří. Z toho pak je nějaký pěkný ještě souboj nebo výsledek na konci sezony, takže třetí místo absolutně. Dojíždějí na 7. příčce celkového pořadí. Takže zároveň taky na první příčce ve třídě E1, takže pohárky za vítězství ve třídě si kluci zasloužíte. A 5. místo v kategorii 4. To je našlapané kategorie vozů z 80. let. Tak Petře, pár slov k soutěži. Jak to svědčilo Swiftu, jak to svědčilo vám? No tak včera to svědčilo docela, nebo aspoň jsme z toho mačkali, co šlo a docela to šlo, ten výsledek byl dobrý. Dneska teda ráno taky dobrý a potom jsme na tu poslední rundu zvolili teda prapodivný pneumatiky, na předek jsme tam dali nevyzkoušený a to vůbec nefungovalo, že jsme teď dostávali hrozný oblože a jsme rádi, že to je celý a to je úspěch. A první místo ve třídě, to jsme žili v podstatě z toho náskoku ze včerejška, protože dneska jsem se za ten výkon styděl, ale bylo to těma gumama, nedalo se nic dělat, bohužel. Tak příští rok přijďte a uspějte lépe. Zkusíme. Budeme se těšit. Petr Michálek a Roman Mariška. Že do Radouně, do týmu Radouň Motorsport putuje pohár za vítězství ve třídě E1. A také 7. místo absolutně a 5. v kategorii 4.
Suzuki Swift, krásné žluté barvy. No ale už na Barunce jsme si všimli, nebo Star Rally jsme si všimli, že Bavoráky začínají ovládat české soutěžácké historické tratě, no a tady je další důkaz. Čtvrtí celkově, totiž na Rally Příbram Historic, skončili Aleš Jirátko senior a Aleš Jirátko junior z BMW 2002 Ti, to jste určitě poznali. Čtvrtí celkové a druzí v kategorii 3. A samozřejmě taky ve